Rádio Impuls. Kauza dne. Dobrý podvečer. Budeme odškodňovat Ráta Naďovou Vytázkovou nebo Šarama Zadeha kvůli porušení ústavy státním zastupitelstvím. Budeme se ptát dnešního hosta, vrchní státní zástupkyně paní Lenky Bradáčové. Dobrý den, dobrý podvečer. Dobrý den. Paní Bradáčová, dovolte, abych začala trošku jinak a trošku osobní otázkou. Vy, když jste nastoupila do funkce, tak to bylo opravdu takové nadšení z vás, že teda taková naděje, že se všichni ti rozkmotří, že se mafiáni dostanou tam, kde patří. A teď tak lidé říkají, že vlastně se toho až tak moc nezměnilo. Vnímáte to také tak, nebo jsou zatím nějaké jiné další věci? Tak víte, musíme se pohybovat v realitě. Ta bývá často velmi odlišná od představ a od toho, jak by ideální stav měl vypadat. A já si myslím, že samozřejmě je to složité pro laickou veřejnost, ale řada trestních věcí je v řízení před soudem. Řada trestních věcí se dovyšetřila, rozhodla se a já si myslím, že to, co bylo možné reálně očekávat, že můj úřad plní. Ta složitost spočívá v tom, že ta trestní řízení jsou dlouhá, trvají někdy 2, 3, 4 roky a pro laickou veřejnost je potom těžké dosledovat konec těch konkrétních kauz, ale trestní řízení nezačíná pouze tím, že policie zadrží konkrétní osoby, soud rozhodne o vazbě a tím ta kauza končí. O to je to složitější na reálný úsudek právě po těch letech, kdy ty kauzy končí soudním rozhodnutím. A já musím říci, že doposavat můj úřad žádný zprošťující rozsudek v tomto směru nezaznamenal u těch věcí, které jsme zažalovali. Ano, je to běh na dlouhou trať, ale ten, kdo si reálně umí představit trestní řízení, tak se musí pohybovat v těchto lhůtách. No asi ano, protože ale já zase kolem sebe často poslouchám, že co se vlastně stalo, že se dostal za mříže akorát pan Janoušek, ale to je protože že havaroval opilý a strazil u toho jednu ženu. No já proti tomuhle se musím skutečně bránit. Pokud někdo sleduje seriózní média, seriózní zprávy a věnuje se těmto věcem, tak si ten úsudek jistě je schopen udělat. Chytíte někdy Rittiga? Tak já musím říci, že znovu je to o tom, o čem jsem mluvila. Vždyť probíhá soud. Probíhá soud ve vztahu uniká k této osobě, takže já nemůžu říci, že úspěšně uniká. Ta osoba byla obžalovaná, stojí v řízení před soudem a soud rozhoduje. Já myslím, že to jsou zcela uchopitelné výsledky práce státního zastupitelství. Takže nemůžeme sklouzávat k takovému tomu paušalizování a bagatelizování těchto věcí. Je potřeba se dívat na každou věc samostatně. Ano, ústavní soud nedávno do toho vnesl ještě takový větší, bych řekla, možná i chaos, který obvinil státní zastupitelstva, že porušují ústavu dokonce, že vlastně nedávají možnost obviněným mít ústavního soudce, teda soudce ze zákona, že vlastně se obracejí na soudy, které jsou jim zpřízněné o udělování vazby a podobně. Vy tvrdíte, že to tak není, tak jaká je vlastně pravda? Já musím tady ten problém, který je velmi složitý a v posledních dnech se o něm psalo velmi zkratkovitě, až bych řekla, že některé články, respektive jejich titulky, uvedly v omyl naši veřejnost. Za prvé musím říci, že nález ústavního soudu nezrušil právní předpis, který byl poslanci napadán. To znamená, řekl, že vyhláška, jednací řád, jímž se státní zastupitelství řídí, je ústavně konformní, to znamená, je v souladu s ústavou České republiky a ústavním pořádkem, to je za prvé. Za druhé, že tento nález sám o sobě, který je podstatný a to bylo předmětem právě všech těch sdělení veřejnosti, je podstatný svým odůvodněním, respektive zavádí nový výklad pro postupy státních zástupců a je potřeba říci úplně jednoznačně a vyjádřil se takto i ústavní soud, že tento nový výklad začíná platit dnem 3. května 2016, to znamená nevztahuje se to výkladové pravidlo podané ústavním soudem na žádné úkony trestního řízení, o kterých rozhodl státní zástupce a soud do 2. května 2016. No, ale podle právníka profesora Gerlocha například ten tvrdí, že se mohou odvolávat a mohou žádat třeba odškodnění pan Rád nebo paní Naďová nebo ti, co se mu říká paní Vytázková, že se to nevztahuje na soudy, které ještě běží a tyhle soudy ještě běží. Já
si dovolím tady nesouhlasit s panem profesorem Gerlochem, nikoli v tom, že by tyto námitky nemohly obžalovaní obvinění vznést. Vznést mohou jakoukoliv námitku. Mohou rozporovat jakékoliv procesní úkony až do skončení trestních věcí. Já se osobně domnívám, že nebudou úspěšní. Počkejte, osobně se domníváte, nebo jste si tím jistá? Domnívám se, že nebudou úspěšní právě po tom, co jsem si přečetla nález Ústavního soudu. A je potřeba říci, že i v těchto věcech už Ústavní soud rozhodoval. Například v trestní věci, v těch, které jste tady jmenovala, v řadě těch trestních věcí, již Ústavní soud o místní příslušnosti rozhodoval. To znamená, tím samým problémem se zabýval a označil postup státního zástupce potažmo soudu za ústavně konformní, takže za správný. Takže nepředpokládám, že Ústavní soud popře svá původní rozhodnutí, tomu tak není. A domnívám se, že tento problém nehrozí. A řeknu vám to na jiné věci, která byla obdobná. V minulosti nálezem, o který se nejvíce zasloužila doktorka Wagnerová, došlo ke zrušení části trestního řádu, kde prohlídky nebytových prostor do tohoto nálezu povoloval státní zástupce, nikoli soud. Nálezem doktorky Wagnerové se tato praxe změnila. Začal povolovat prohlídky nebytových prostor soud, protože došlo ke změně trestního řádu. Byly tady diskuze o tom, zda všechny ty důkazy, které byly získány těmi nebytovými prohlídkami na základě povolení státního zástupce, jestli je státní zástupci ztratí, jestli budou nezákonné, nikoli, a v žádné z těchto trestních věcí se to nepotvrdilo. Takže ten princip je stejný. Nálezy Ústavního soudu platí do budoucna. Takže například vezmeme paní Naďovou, kterou vlastně... Já nechci zabíhat a skutečně nemohu ani tady odpovídat na trestní věci, které jsme my nespracovávali. Tady jde o to, že vlastně soud povolil, v Ostravský soud povolil její vazbu. Ano, ale Ústavní soud řekl, že to bylo v pořádku. V této věci takže ona se nemůže odvolat? V této věci bylo rozhodnutí Ústavního soudu, které předcházelo, a Ústavní soud řekl, že ta praxe byla v pořádku. To znamená, že všechny odposlechy, které povoloval jiný soud, důkazy jsou v místě, tak jsou v pořádku, ano. A mohou platit, ale ano. To se rozporujete vlastně i se dvěma právníky dokonce, kteří tvrdí, a to jsem našla, teď bych to tady někde našla, mohu vám já i citovat, ale asi mi věříte, v podstatě, že ti tvrdí, že mohou vlastně toto rozporovat a že v soudním líčení pak tyto důkazy nebudou platit, čím bychom přišli od poslední. Jak říkám znovu, rozporovat může obviněný cokoliv. Já s tím to právními názory nesouhlasím. A v této zemi máme tisíce právníků a každý bude mít jiný názor. Já se opírám o předchozí praxi v obdobných věcech, kdy Ústavní soud rozhodoval. Ona vlastně o tom, že může si vybrat státní zástupce kterýkoliv soud a kteréhokoliv soudce, tak rozhodla paní Benešová. Bývala... Ne, tomu tak nebylo. No tak podle, já jsem to takto měla podle toho, vlastně ona to určitou vyhláškou vlastně povolila. Ne, ona vyhlášku pouze pozměnila. Vyhláška tady byla z roku 93 a současně ta hlavní podstata je nikoli ve vyhlášce jednacím řádu státního zastupitelství, ale v trestním řádu, kde paragraf 26 vymezuje příslušnost. Paní magistra Benešová, tehdejší ministryně spravedlnosti, pouze vyhlášku pozměnila, nikoli však k této místní příslušnosti, ale k možnosti, je to velmi složité, vylučování věcí. Nebyla to podstata tohoto problému. Proto ještě... také Ústavní soud nezrušil tu vyhlášku. Ano. A označil za ústavně. Takže ta vyhláška bude platit dál. Ta vyhláška platí dál, ano. Aha, tak to je opravdu zajímavé. Ten nález Ústavního soudu byl zamítavý. Aha. Nález řekl, že vyhláška je v pořádku. Počkejte, tak teď mi řekněte, tak uspěli ti poslanci v čele s exministrem spravedlnosti Blažkem, nebo neuspěli Ústavního soudu? Oni vykládají, že já už ano. Jsem z toho úplný magor. Já řeknu vám se vrát, že jsem studovala právo, ale, a že nepíšu o právě věci. Pokud se budeme dívat, nebo pokud to budete brát ryze z toho formálního pojetí, tak se navrhovatel domáhal zrušení právního předpisu, a to konkrétně vyhlášky. Ano. A Ústavní soud řekl, nerušíme, ponecháváme v platnosti, vyhláška je v pořádku. Takže pokud se na to díváte takto, tak pak úspěšní nebyli. Aha. Ovšem, v rámci tohoto zamítavého rozhodnutí přinesl Ústavní soud nový výklad pravidel,
o němž řekl, platí od zítřejšího dne. A proto, aby tady byla naprosto jednoznačně určeny soudy, aby nebyly tyto pochybnosti, které vyvolaly tuto kauzu, tak od příště se držte výkladu, který vám podáváme. Ano, a tam je ten výklad. Aha, takže nikdo nevyhrál, jenom vlastně se začíná od nuly. Přesně, jo? Tak. Zjednodušeně řečeno jste to teď řekla správně. No, konečně jsem to pochopila, zajímavé, že jsem četla několik oslavných článků, že to, že ta stížnost toho pana exministra Blažka byl jeho největší počin a nejúspěšnější počin v jeho politické kariéře. To já nemohu komentovat. Zajímavé však je, že to někdo napadl až poté, co vlastně a ODS, poslanci ODS, to napadli až poté, co se stal případ Naďová a Nečas. Jo, takže to bylo... Skutečně tato praxe, která se teď výkladem pozměnila, je starší a déle, nebo tady se takto řídí státní zástupci déle jak 20 let. A platí u téměř 90% trestních věcí, které se zpracovávají na krajských a vrchních státních zastupitelstvích. Teď vás asi rozčilím. Já jsem si na vás připravila ještě jednu velmi aktuální informaci, kde jsem si přečetla, že navrhujete, aby krajští státní zástupci špehovali, a to je, není můj výraz, to je výraz titulku, u okresních soudů státní zástupce, jestli jsou dost aktivní při líčeních, protože někteří soudci si na to stěžovali. Takže budou se vzájemně špehovat státní zástupce? Ne, rozhodně se špehovat nebudou. Já musím říci, že ten titulek byl na můj vkus velmi neseriózní a bulvární, zatímco samotný text toho článku byl velmi korektní a naopak velmi odborný. Takže, ale asi je to symptom této doby. Já musím říci, že ano, jsem skutečně požádala krajské státní zástupce, aby mi přinesli informace v průběhu druhé poloviny tohoto roku o tom, zda je oprávněná či neoprávněná kritika, která zaznívá z úst mnoha soudců, že státní zástupci nejsou v průběhu hlavních líčení, to znamená řízení před soudem, dostatečně aktivní. A v podstatě ta kritika směřuje k tomu, že soudci poté musí tu aktivitu suplovat a vedou dokazování za státního zástupce, tak aby mohli kvalitně ve věci rozhodnout. A já chci vidět, zda tomu tak je nebo není, a je to pro mě podstatné z toho důvodu, že pracovní skupina, která právě se podílí na tvorbě trestního řádu, chce nějakým způsobem sankcionovat poté státní zástupce za tuto procesní pasivitu. A já se tomu bráním, protože si myslím, že státní zástupci, většina státních zástupců aktivních v řízení před soudem je, ale samozřejmě chci zmapovat i ty excesy, kterých se budeme muset vyvarovat. A to, jak státní zástupci krajští tu metodu zvolí, zda budou nahlížet do protokolu z hlavního líčení, zda si přehrají záznamy zvukové z hlavních líčení, anebo zda pošlou kolegy, kteří jinak vykonávají dohled nad okresy, aby si zmapovali tu situaci přímo před soudem, to je na nich. Já chci na konci tohoto roku analytické informace, protože trestní řád se skutečně nedá psát podle dojmů. Na to potřebujeme analytické informace. Ano, tak vy tomu říkáte náhled. Náslech. Nebo náslech u soudu. Náslech u soudu. V podstatě by měli sedět v publiku. Mezi veřejností, to je špatný výraz, publikum, mezi veřejností, a poslouchat, co ti kolegové dělají. Ano, a oni ti kolegové nevěděli o tom, že věděli, tam... Věděli, to je možné, ano. Aha. Věděli, tam se takže mě se jedná... Takže by to nebylo špehování, ale by věděli, rozhodně že ne, tak to... bude aktivní v ten den. No, abyste mohl být aktivní, musíte být připraven. A být připraven, to znamená, aha, že se té kauzu věnujete po celou dobu, že zastupujete svoji kauzu u soudu. Nebudou si takto vyřizovat osobní účty? Prosím, z toho to, je to skutečně sběr informací a já bych tady chtěla uvést na pravou míru. To jsou státní zástupci, kteří dohledují nad těmi podřízenými po celý rok. V uvnitř soustavy státního zastupitelství je vykonáván dohled, což je kontrola nadřízených stupňů nad podřízenými. A právě tito státní zástupci tu kontrolu rozšíří nikoli jenom na to přípravné řízení, ale v této chvíli během 2-3 měsíců na to, aby získali informace od soudu. Nezlobte se, je to subjektivní prvek, který k té objektivitě může mít hodně daleko. Vy jako ale, právník to musíte vědět. No, ale pak tedy popíráte celou kontrolu, která v soustavě státního zastupitelství je, protože... Ale to nemůžete měřit, jak to chcete změřit, jestli dost zapojuje se nebo na to jsou, na to jsou metodiky, jo, a není, to není novátorský počin. Ministerstvo spravedlnosti tak to dohlíží na konání
rozhodování soudů přímo v jednacích síní, protože má odbor dohledu, takže tomu v minulosti tak bylo. A tehdy i v dobách minulých na státním zastupitelství, například v dobách, kdy nejvyšší státní zástupkyní byla Marie Benešová, se tyto náslechy prováděly rovněž. Jinak totiž informace, skutečně analytické informace z jednání před soudy nezjistíme. Dobře, takže já vám poděkuji, děkuji, že jste přišla. Tolik kauza dne, dnes s vrchní státní zástupkyní paní Lenkou Bradáčovou. Děkuji vám moc, že jste nám osvětlila neosvětlitelné. Děkuji také, naschledanou. Naschledanou.